Pokud má česká politická satira nějakou výhodu, je to to, že z politiků nemusíte dělat blbce. Zvládnou to totiž sami. Začněme jako minule opět krátkým slovníčkem. Inaugurace. Slavnostní společenský obřad, který představuje veřejné uvedení nějakého člověka do jeho nové funkce, respektive do jeho úřadu. Například funkce prezidenta, nebo například rektora nějaké univerzity. Zdeněk Bakala. Český podnikatel a investor. Věnuje se řadě obchodních činností. Od těžebního průmyslu přes média po energetiku. Parta křiklounů. Přes 10 000 lidí na náměstí. Minulý týden se do čela komise pro kontrolu GIBS dostal komunista Zdeněk Ondráček a radost z jeho zvolení projevilo tolik lidí, že zaplnili Václavák. Jo, počkat, oni tam neslaví. Oni tam protestujou. No, už jsem se bál. Ale počkat, proč demonstrují proti Andrejovi? Vždyť Andrej přece psal na Facebook, že to odsuzuje. No a taky napsal, že sám jsem se omluvil. Nechtěl jsem být u toho. Já vím, moje chyba. Měl jsem být asi důraznější, když jsme se o tom bavili na klubu. Měl jsem kolegy víc přesvědčovat. No, ono by asi stačilo, kdybys tam přišel, Andrej. Ale tak jako nemůžeme si stěžovat. Dostali přece svýho hesla. Ale výmluvy k tomuhle tématu neměl jenom Babiš. Měla je i místopředsedkyně strany TOP 09 Markéta Pekarová Adamcová. Když jí lidi na Twitteru začali vyčítat, že dva poslanci TOPky chyběli na tom hlasování, řekla naprosto úžasnou věc. Tak si řekněme, jak by to bylo. Zvolen by nebyl nikdo a konalo by se příští týden další kolo volby. Do ní by postoupil opět Ondráček a Majerová. A opět by v ní naprostá většina ANO a SPD volila Ondráčka. Prostě by tu volbu vyhrál jindy. To je naprosto geniální. Opravdu jsem rád, že máme ve sněmovně tuhle vědmu. Tímhle přístupem vlastně už vůbec nemusíme chodit k volbám. Vždyť vlastně ono to stejně vyhraje ANO a SPD, ale vraťme se k Ondráčkovi. Po pondělních demonstracích se kupodivu rozhodl, že se proti demonstrujícím nebude ohánět obuškem jako za starých časů, nýbrž se bude ohánět siláckými řečmi. Chtěl bych vám, vážení kolegové z pravé části politického spektra, já vás nazývám demokratická žumpo, mě k mému rozhodnutí, které přednesu nakonec, rozhodně nevede pár desítek či stovek, nebo jak vy nazýváte, tisíce demonstrantů. 1, 2, 3, 4, já mám jen pár desítek. Ale abychom si to ujasnili a dokončili, Ondráček odstupuje, protože prý... Jsem nejenom já, ale především moje rodina, moje děti, vystaveny takovému mediálnímu tlaku, a nejenom mediálnímu, i výhruškám, že jsem zvažoval a konzultoval s policií České republiky poskytnutí krátkodobé ochrany. Víte, je docela vtipný slyšet od člověka, který mlátil své vrstevníky, jak se bojí, že někdo zmlátí jeho rodinu. Skoro až začnete mít pocit, že karma existuje. Teda minimálně do té doby, než si přečtete tenhle titulek. Ondráček je slušný člověk, ne symbol zla. Čelí veřejnému linči jako Horáková. Pokud srovnáváte komunistickou mlátičku se ženou, co prošla koncentrákem i tvrdými mučeními STB, se ženou, co vlastně komunistům nepodlehla a zaplatila za to životem, tak musíte být asi... jo. Poslanec za ANO. Ale dobře, přesuňme se k další události, která tenhle týden zahýbala českým internetem. 11. prezident v české či československé historii. Ano, Miloše Zemana opět rozmrazili, takže dokázal dojít na svou inauguraci. Nejenom, že tam došel po svých. On tam dokonce přednesl projev. Počkat, tenhle ne. Je to sice podobný, ale ten druhej. Myslím si, že prezident by neměl příliš zasahovat do politické struktury, neměl by známkovat politické strany. To zní slibně, takže se konečně přestane navážet do Kalouska a Sobotky? Zpravodajství naší veřejně právní, vyvážené, objektivní České televize bylo v minulosti výrazně ovlivněno její přichylností ke straně, která se jmenuje TOP 09. Co se mohl čekat? Tenhle člověk jinej nebude. Díky bohu, pár členů takzvané demokratické žumpy se prostě sebralo a odešlo. Což je při téhle události docela velká forma protestu a za dobu fungování československého a českého státu se tohle vlastně ještě nikdy nestalo. Takže člověkem tohoto týdne se stává Miroslava Němcová z ODS, která jako první vstala a odešla. Ale na druhou stranu, ono to stejně po většinu času nevypadalo, že inauguruje Zeman, ale že inauguruje Zdeněk Bakala. Zdeněk Bakala. Zdeňka Bakaly. Zdeněk Bakala, Bakalovo, Bakaly, Bakala. Podle mě to jméno křičí i ze spaní. Každopádně, i kdybych měl z toho inauguračního projevu vypisovat jenom samý lži a nepravdy, nedělal bych tu nic jiného.
Tak, pryč od Palpa, Zemana, přesuňme se ke klíštěti naší sněmovny. Ano, nebude snad jediný týden, kdyby Tomio Okamura něco neřekl nebo neprovedl. Tento týden se mělo hlasovat o odvolání Tomia Okamury z postu místopředsedy sněmovny. Ale nestalo se, protože stejně jako minule se tento bod neschválil na programu schůze. Asi není nic neobvyklého, že se proti jeho odvolání postavilo hlavně ANO, SPD a KSČM. Tahle bizarní koalice prostě jenom plní svůj účel. Co je ale zajímavější, je výrok Karly Šlechtové, ministryně obrany. Kdybyste nevěděli, to je ta paní, co se kvůli selfiečku sápala na Valentina Rossiho. Tohle řekla v prosinci minulého roku. Ohledně toho islámu. Vy jste si na tom postavil celý vaše novodobý, možná fašistický hnutí. Sorry za to. Když se někdo takhle vyjadřuje o vaší straně, tak pravděpodobně čekáte, že vás nebude chtít ve sněmovně a už vůbec ne na postu místopředsedy. No, paní Šlechtová evidentně změnila názor. Ale není jediná. Stejně to má i Martin Stropnický, který ještě koncem února tvrdil, že Okamurovy výmluvy jsou nepřijatelné. Tak proč se sakra zdržel hlasování? A do třetice Martin Kolovratník. Pro Info.cz tvrdil tohle. V tuto chvíli mě Tomio Okamura nepřesvědčil o tom, že to bylo špatně. Pokud ta debata přijde a já ji chci podpořit, myslím si, že je i v zájmu Tomia Okamury, aby se o tom na půdě sněmovny diskutovalo, aby se obhájil, aby o tom mluvil. Pro tu diskuzi ale nehlasoval. Asi došly rozkazy od velkého šéfa. Ale jak už jsem řekl v minulém videu, velký šéf si s Okamurou docela notuje. A to nejen ve vlastním výkladu historie. Stejně jako Babiš prosazuje EET a sám stát ošidil, byť relativně legálně, na stovkách milionů korun, Okamura zas prosazuje odvolatelnost politiků, ale z toho křesla ve sněmovně se mu vážně moc nechce. A mám tu posledního člověka, který hýbal českým internetem. A není to ani politik. Zatím. Ano, je to pán, kterého hvězdy předurčili k tomu, aby si týden co týden povídal s prezidentem. Jaromír Soukup. Ve svém pořadu Kauzy Jaromíra Soukupa se začal navážet do České televize, což znamenalo krásně naaranžovanou scénu a spoustu obrázků. To je logo pořadu Newsroom, tady jsem přimaloval sluníčka. Tady jsou moji protivníci Darth Vader a Gargamel. V podstatě tam jenom 90 minut chodil sem a tam, občas si sednul za stůl, občas ukázal nějaký obrázek a taky občas řekl něco, co nebyla lež. Třeba tohle. V následujících minutách budu totiž mluvit o České televizi. No, když to vlastně shrnu, tak on tam jenom kydal špínu na lidi kolem České televize. Tady máme pana Dvořáka. Je docela dost dobře možné, že jste ho nikdy neviděli a ani o něm nikdy neslyšeli. Jiří Janeček byl určitě také pěkný vykuk a provázel ho celá řada kauz. Kristýna Taberiová, dlouholetá vedoucí výzkumu České televize. Tomu se říká ruka ruku myje. Tak, tohle byly výroky Jaromíra Soukupa. A já vám teď schválně přečtu článek Stroskotanci a samozvanci, který byl napsán komunisty jako takovej hanopis na chartu 77. Václav Havel, člověk z milionářské rodiny, zavilý antisocialista. Pavel Kohout, věrný sluha imperialismu a jeho osvědčený agent. Jiří Hájek, zkrachovalý politik, který pod heslem neutrality chtěl vyčlenit náš stát ze společenství socialistických zemí, a jiní, kteří byli za konkrétní protistátní činnost v minulých letech právoplatně odsouzení. Nepřijdou vám tyhle dvě ukázky skoro stejný? Mně teda docela jo. A o to víc mě děsí myšlenka, že tyhle dvě díla od sebe dělí víc jak 41 let. Takže pokud chcete informační hodnotu televize Barrandov s něčím srovnávat, zkuste Rudý právo, ale to jsem trochu odbočil. Víte, jakou má výhodu, když jste nejen vlastník televize, ale i vlastník novin? Když někoho v té televizi začnete pomlouvat a on na vás podá stížnost, můžete se pak vybrečet v těch novinách. Tleskám, soudruh Soukup to má vymyšlený. Ale abychom to i tenhle týden zakončili pozitivně, mám pro vás i jednu dobrou zprávu. Poslanec Bláha totiž tvrdí, dnes mnoho lidí hodnotí dobu, kterou neprožili. Například stále mladší historici. A já jen dodávám, nebojte se, historici být můžete. Ono je dost možný, že tu dobu prožijeme znova. A tímhle optimistickým heslem se s vámi loučím. Mějte se a zase někdy čau. A ještě jedna taková malá vsuvka. Chtěl bych koncept tohodle představování politických a televizních věcí převíst trošku více na YouTube, ale mám takový jeden problém. Nemám proto název. Takže pokud vás nějaký napadá, tak mi to napište dolů do komentářů. Díky.